To asi nevejde, ne? Ty znáš Lizy akorát. Pojď, Fergas. Já? Tak jo. Co bojí, veď? On to zežere. On to zežere, krávy by to zežerali, ne ty. Tady máme kravičky nějaký, telátka. Kuk. A furt tu hlavu na křivo. Jo, no, nezlob se, nezlob se, fešáku. Pojď se podívat, pojď, pojď, pojď. Pohjony. OK.
Asi jiný gang, co?